Už vím. Tak ahoj, vítejte u nového videa. Je to vlastně první povídací video v roce 2021. A já jsem si řekla, že bych natočila takový jako life update. Jak se máme, jak jsme prožili svátky a tak jako ten nový rok společně s tím vlastně, jak to tak jako letos plánuju. Tady teda na YouTube hlavně. Mám tady pod sebou Teuše, takže kdybyste ho slyšeli, tak mi tady bude možná trošku jako chrupka, viď? Jsi unavený, se teď vrátili z procházky spole. Viď? Z obrovského návalu sněhu, co nám tady u nás napadl. Takže tady takhle vidíte ty jeho ouška malý. No, ale udělala jsem si kapučínko. To asi neuvidíte, ale... jsem si ho teda dala s mandlovým mlíkem, protože jsem dostala k Vánocům takovej ten našlehovač na to mlíko, tak to je úplně boží věc, já vám ještě dám link dolů do popisku. Mám to tady klasicky sepsaný, protože bych si to nepamatovala. A vrhli bychom si teda na to video a jako první otázku tu mám, jak se mi daří, jak se mám, společně s tím vlastně, jak jsme prožili svátky vánoční a Silvestra, tak mám se dobře. Ten prosinec byl pro mě takový jako náročnější, ať už z té jakoby pracovní stránky, normálně v práci a i pak z toho vlogmasu, protože jsem si pak třeba během 15. dne říkala, že jsem si asi jako ukousla velký kus něčeho a nevím, jestli jsem na to byla připravená, ale já už většinou, když něco začnu, tak to i dokončím, takže jsem to zvládla, i když teda ne za 24 dní, ale za 25, ale to si myslím, že jako každý si může ty pravidla toho vlogmasu tak jako nastavit nějak sám a já jsem to zvládla za těch 25 dnů, takže jsem na sebe tak jako hrdá, i když měla jsem pár tak jako slabších dnů a no to by vám Johanka mohla vyprávět. Takže to bylo tak a Vánoce jsme si užili, jak jsem vám říkala už podle mě v tom vlogmasu, tak to jsme za mýma příbuznýma nejeli do toho Brna, protože by se nás tam jako sešlo hodně a úplně jsme to nechtěli riskovat, ať už jakoby vůči dědovi a babičce. Takže dárky posíláme dětem pozdějc a když tak doufáme, že třeba v únoru se tam nějak dokážeme otočit, aby jsme se s nima viděli. Takže jsme byli spíš doma a tak jako jsme si užívali to, že Honza měl volno, já jsem měla volno, i když jsem teda mezi svátkama byla 2 dny v práci, protože to bych už pak asi nedohnala. Protože ty objednávky a tak, toho bylo prostě hodně. A pak jsme vlastně zase měli 4 dny volno, vlastně Silvestr, 1., 2., 3. A pak jsem vlastně 4. šla klasicky první den do práce, do který jsem se mimochodem teda hrozně těšila. Já prostě fakt jsem asi jako tady v tomhle jiná, ale já jakmile jsem třeba nějakou dobu doma, nebo i když jsme třeba na dovolený, tak já se do té práce pak hrozně těším. A jsem taková úplně jako nabitá energií, že třeba nemůžu nikdy i dospat. Já chápu, že pro někoho to bude asi jakoby zvláštní, nebo takový jako spíš se do té práce netěší, spíš bych chtěla jít ještě doma, ale prostě já se pak do té práce hrozně těším, protože jsem byla odpočatá, jako podle mě jsem ani nedělala nic do práce. To volno jsem si užila tak, jak jsem si jako představovala a bylo to hrozně fajn, jako já prostě jsem v tomhle asi jiná. Když mi dejte dolů vědět do komentáře, jestli to taky máte tak, že pak se do té práce jako fakt těšíte, hlavně jo, teď jsem zjistila, že já budu mít za sebou asi takhle jako useklo půl hlavy. Počkejte, to musím nějak vyřešit. Je to lepší? No, doufám, že už je to lepší. Za to se omlouvám, mně to vůbec nedošlo, protože mi nesvítilo jakoby přímo do očí, takže jsem si toho nevšimla, tak doufám, že prvních pár minut to tak jako přežijete. Silvestr jsme byli doma, už jakoby stejně byl zákaz vycházení, ale v klidu vlastně měli jsme tu dopoledne, nebo tak jako odpoledne Honzově rodiče, takže Honza uspořádal pingpongový turnaj. Měli jsme i ceny, já jsem teda dělala catering, takže bylo to fajn, užili jsme si to. Samozřejmě nás mrzelo, že jsme nemohli někam vycestovat, ale bohužel to situace je taková, jaká je, tak jsme to respektovali. Doufáme, že teda letos se někam podíváme v létě. Nebo v létě, až skončí jim sezona a stromeček už teda nemáme, protože už fakt jako opadával a
jsme na to neměli ani jeden z nás nervy, protože to už neustále pod něj chodil se oklepat, takže to jsme taky měli všude. Teuško, ale ty mi tady jako máš půlku hlavičky, nechceš si lehnout už? Doufám, že jste si i vy užili hezký svátky, odpočali jste si, tak jako prožili jste to doma s rodinou a v poklidu jedli cukroví, dali si toho kapra, dali si ten salát. Já jsem teda furt něco jedla, mi přijde. A fakt to bylo jako úžasný. Byly to takový, mi přijde jakoby jiný Vánoce trošku letos během vzhledem té situaci. Šťastný nový rok. A jako další otázku jsem si tu nebo sepsala, nebo taky jako téma, jak to letos plánuju s videama. A minulý rok jsem vlastně vydávala každý týden 2 videa. Letos úplně nevím, jestli mi to vyjde, nebo takhle na leden mám naplánováno každý týden 2 videa a asi to budu dělat tak momentálně, že vlog bude v týdnu. Většinou bych chtěla jako středa, čtvrtek, aby vyšel a nějaký to povídací video si myslím, že mi vyjde na neděli, ale dny se můžou měnit. Může se mi taky stát, že nějaký video nenatočím nebo že nějaký vlog nebude. Ono zase jakoby nechci točit něco, co není úplně jako zajímavý nebo jako zbytečně se do něčeho nutit, takže když prostě nějaký ten vlog nevyjde nebo nějaký to video nevyjde, tak prostě nevyjde, jako jsme jenom lidi a furt musíme brát, nebo musíte i vybrat, že je to moje jakoby záliba, bych tak řekla. Teď dneska jsme se o tom bavili s Johankou, že vlastně já chodím normálně do práce, takže tohle je spíš takový jako můj koníček, bych řekla. Mě to baví, jako mě to fakt baví hrozně a jsem ráda, že na to koukáte. Pomalu se to začíná trošku ty odběratele zvyšovat, samozřejmě nemám nějaký gigantní čísla, s tím jsem ani jako nepočítala, ale samozřejmě budu ráda, když mě začnete odebírat, to jako vám nebudu lhát za tohle. To si myslím, že každý člověk je rád, ať už máte sledovanost na těch videích nebo jakoby ty odběratele, to jako zase člověk to dělá pro něco, neděláte to jenom jako, že vás to tam prostě něco hodíte na ten internet, tak samozřejmě budu ráda za to, když mě začnete odebírat nebo koukat na ty všechny videa. Ty jsi tady už takhle lehnul? No. Ty jsi úplně unavený, viď? Já vím. No jo. Ježišmarja, to je takový bobík malý. Tak abych to tak shrnula tady tohle, takže bych chtěla samozřejmě vydávat pravidelně ty videa, ale může se stát, že prostě nějaký týden třeba žádný video nevyjde, anebo třeba vyjde jenom jedno. Mě ty vlogy baví jako hrozně, protože mi přijde, že pak máte i takové vzpomínky, které jako si zachytíte na tu kameru a můžete si to pak pouštět zpětně. Takhle, já jsem natáčela dneska jedno video s Johankou, tak na to se můžete těšit podle mě na konci ledna. A bavili jsme se tam nějak v něm a říkala jsem já teda jí, že když jsem jakoby se stříhávala ten vlogmas, ve kterém je ona, což byl podle mě 4. adventní neděle, tak jsem se u toho furt musela tak jako culit a usmívat prostě, že jsem jí to pak i posílala vlastně tu nesestříhanou verzi, tak jí má ona. A vždycky, když mám nějakou jako náladu, že bych se potřebovala s někým vidět anebo to, tak si to vždycky tak jako pustím a člověk pak na to kouká. Teo už je prostě jak jako vyrůstá, teď jsem si říkala, proč jsem s těma videama nezačala už jako dřív, když fakt byl jako miminko, ale všechno má nějaký svůj čas a nějaký své načasování a moje načasování bylo teda začít natáčet v době první vlny, ale jsem ráda, že je tak mluvím hrozně pomale, ale já nechci, aby to vyznělo nějak jako hloupě nebo to, ale jsem ráda, že jsem to začala dělat a myslím si, že i se tak jako posunu, co se týče toho trošku toho stříhání. Samozřejmě jsem žádný odborník, nikdy nebudu, prostě furt to dělám doma na počítači a jako zkouším ty věci. Ale myslím si, že jako můžu říct za sebe, si myslím, že už ty videa mají nějakou jako kvalitu. No a poslední otázka je, nebo to jsem si tak jako, abyste byli tak jako nějak informovaný o tom, co se týče mého přítele ve videích, co se týče Honzy. A myslím, že z toho mohli teda vidět, jakoby minulý rok z toho viděli tak jako občas, ale spíš to bylo tak jako záda, nebo tak jako něco, nebo třeba jenom slyšet v tom videu, ale
vlastně letos se v prvním jakoby v tom videu nebo vlogu objevil. On na ty sociální sítě úplně není ani na ty videa, prostě on, každý je jiný. Jo, někdo to zbožňuje, někdo bez toho nedokáže žít, někdo musí furt něco natáčet, furt být někde vidět, on takovej prostě není. A když vlastně jsem já začala natáčet, tak on o tom ani nevěděl, ale spíš z toho důvodu, že prostě on na ten YouTube jakoby nekouká, kouká většinou třeba na nějaký videa, jak tam někdo třeba hraje, tak aby jako věděl takový ty klučičí věci, ale já na YouTube osobně koukám, když jsem na to přemýšlela, asi cca 10 let. No, ale teď jsem zase odběhla od tématu, ale co se týče Honzy ve videích, tak je to vlastně, si myslím, že o vzájemném respektu, jestli mu to nebude vadit. A já prostě, to je hrozně vtipný, ono, já jsem teď natáčela vlastně ten vlastně vyjde druhý vlog v týdnu, až po tomhle videu. A on, já jsem nebyla doma, a on mi tam prostě něco nahrál na tu kameru, ale já to tam teda nedám, protože to je takový osobní, ale prostě bylo to takový hrozně jako vtipný a dělal se tam ze mě klasicky srandu, že jo, prostě takový vtipálek. Takže většinu věcí, prosím vás, co tam řekne, tak jako neberte si nějak jako vážně vůči mně, prostě, jo, prostě my tak jako mezi sebou jako žartujeme a to jsme takový jako sarkastičtí, prostě. Jo, prostě jsme spolu nějakou dobu, takže oba víme, co máme od toho druhého člověka jako teoreticky očekávat a prostě takový vtipky na sebe neustále jako házíme, takže neberte to nějak jako osobně vůči mně, že by si ze mě nějak dělal srandu nebo nějak jako mě pojmenovával, i když jste si asi všimli, že my se neoslovujeme jako Honza a Karolina, ale prostě říkáme si Jimbo, navzájem jako Jimby. A takže to, abyste tak jako věděli, to je prostě jako takhle my se oslovujeme i normálně jako před našima rodičima, i před Honzovejma, i před kamarádama. A zase jsem odskočila od tématu, ale co se týče té Honza ve videích, tak je to, jak říkám, je to o vzájemném respektu. Honza na tohle úplně není, takže já ho nebudu nutit do něčeho, co mu není jako příjemný a přirozený. Takže si myslím, že ho tam jako uvidíte, ale nebude to, že bych mu jako řekni mi teď něco a jako dala mu před obličej kameru nebo něco takového. A všechno je to tak jako, si myslím, o vyplynutí z kontextu i doby. Určitě se na něj můžete těšit víc. Určitě to mohlo vypadat a vůbec, jako, když to tak jako vidím zpětně, že žádného přítele nemám a že si to tak jako možná trošku vymýšlím, ale mám. Jsme spolu už nějakou dobu, ale jak říkám, Honza na to moc není a já nejsem ten typ člověka, co bych ho nutila do něčeho, co mu není přirozený a příjemný. Ale na co se můžete těšit? Můžete se těšit na plno nových věcí. Na tenhle měsíc si myslím, že vyjde každý týden vlog i každý týden povídací video. Už jsem si dokonce letos i do diáře jako napsala, co bych tak jako každý týden chtěla, aby vyšlo. Abych měla nějaký jako harmonogram, protože já vždycky třeba nad tím uvažuju a pak zapomenu, se má krčím. A pak zapomenu, co jsem chtěla být natočit, nebo jakoby v tom videu tak jako říct. Pardon. Tenhle měsíc se určitě můžete těšit na vlogy a na povídací videa. Dokonce mám video i s Johankou. Ale co to tam bude, tak to vám samozřejmě jako nebudu prozrazovat a můžete se podle mě na něj těšit na konci ledna. Příští týden bych chtěla vám vydat oblíbence za rok 2020. Produkty už si tak pomalu sepisuju, ale jako bude to náročné, co se budeme povídat, jako těch věcí je docela dost. Ale říkala jsem, musím udělat nějakou top 10 nebo top 15, protože přijde mi, že upřímně i na takovýhle jakoby povídací videa moc lidí nekouká, mě to upřímně taky jako osobně úplně pak nebaví, když prostě někdo 40 minut sedí na jednom místě a povídá. Takže to bych chtěla tak jako top 10, top 15, ale to bude jako hodně náročný, protože přece jenom mám produkty, které jsem si fakt jako oblíbila a budu je používat do budoucna, si myslím, že i letos a nebudu to moc měnit, ale kdo ví, že jo, může se stát cokoliv. Plánujeme i takový jako menší změny nebo tak jako dodělávání toho bytu našeho, i když tu bydlíme už 2 roky, ale nebo přes 2 roky, ale přece jenom jsme tu měli spolubydlícího, tak jsme to tak jako měli v té kuchyni tak trošku jakoby zmenšený, že jo, prostorově celkově a
nejsem ten typ člověka, co potřebuje mít všechno najednou. Já to mám radši tak jako postupně. Spíš naším základem jsme se sem stěhovali, bylo prostě mít postel, mít sedačku, mít ideální stůl. Vlastně televizi jsme si taky kupovali třeba až po roce a půl, co jsme tady vlastně byli, tu větší. Takže my jsme spíš takový, jako že jdeme na to postupně. Takže si můžete určitě i tenhle měsíc jakoby v tom lednu těšit na nějaké novinky, co se týče bytu. A už se na to hrozně těším. Doufám, že někam vycestujeme, protože mi to chybí. A myslím si, že by bylo i fajn prostě mít i nějaký vlogy mimo Českou republiku a tak jako celkově, když třeba může člověk někam odjet, tak to úplně chytí takovou jako jinou atmosféru a myslím, že i ty lidi, nebo vy na to radši koukáte, než člověk prostě je furt jenom teď doma a maximálně může prostě někam do centra a tak. Už mi to bliká baterka, takže se tady s váma rozloučím. Doufám, že se vám teda video líbilo. Bylo to takový, jak říkám, takový spíš live update. Chtěla jsem to mít takým jako odlehčenějším kontextu, nic jako dramatického. Jak říkám, sedím tady v mikině, mám tady ještě vánoční věnec, který jsem nebyla schopna uklidit a mám tu naši vánoční hvězdu. Takže tak. Za mnou ještě nic není předělaného, tak jak bychom si představovali, takže na to si určitě taky můžete těšit. A doufám, že se vám video líbilo. Budu ráda, když mě začnete odebírat na mých sociálních sítích, na Instagramu, popřípadě tady dole na YouTube. A uvidíme se brzo u dalšího videa. Tak pa!